Takže, vážené studentky, vážení studenti, budeme pokračovat v tom našem povídání o Giottovi di Bondone. Já jsem tady minule řekl a citoval výrok Františkána Bacona, který řekl, že by si velice rád představil, jako kdyby by procházel Jeruzalémem, aby to bylo jako ve skutečnosti a jako skutečným prostorem. A říká, že v jeho době to dovede jediný muž, a tím je Giotto di Bondone. My jsme se s ním seznámili na freskách v kostele svatého Františka v Assisi, kde vymaloval celý cyklus ze života tohoto významného světce, že když se přidržoval životopisu svatého Bonaventury, zdůraznil jsem zejména smysl Giotta pro prostor, pro prostorové hodnoty. Použil jsem to slovo tušená perspektiva. Je to skutečně snaha zobrazit prostor, ale nikoliv ještě prostor konstruovaný, tak jak to pak učinil třeba částečně Masáčo a hlavně pak Piero della Francesca, který ho již konstruuje na základě geometrické konstrukce. Samozřejmě ještě uplyne 200 let, než přijde Leonardo s objevem té takzvané vzdušné perspektivy a tedy použití takzvaného spumáta, kdy jaksi dojde k poznání, že krajina je naplněna vzduchem, tím vzduchem prochází světlo, které se láme a to jsou takové ty zákonitosti, které známe, že to, co je v pozadí, tak je jakoby v mlze. Takže Giotto jako první vstupuje k tomu reálnému prostoru té tušené perspektivě. Giotto také přišel ještě s jednou věcí a to je psychologizace postav. Ukázali jsme si to na té malbě inscenace svatého Františka, když inscenoval narození Krista. A tam jsme si ukázali, jak na to reagují mniši, jak na to reagují měšťané z Assisi. Tedy je tam určitá psychologizace toho děje, to je další vlastně prvek. Dalším takovým prvkem Giottových děl je určitá plasticita postav, zvláštní pojetí prostoru, kdy do prvního plánu jsou sazovány figury, které se nedívají na diváka, ale uzavírají ten prostor jako autonomní. A my jsme došli minule k jednomu z nejvýznamnějších tedy děl Giottových, a to je kapela Scroveni. Já si jenom tady krátce vrátím k té kapli, abychom si jenom zrezimovali, navázali na to, co jde. Tu kapli pořídila rodina Scroveni, jmenuje se také kapela Arena, protože je zasazena do bývalé arény římské a Enrico Scroveni, tedy donátor, byl lichvář, jeho otec byl také lichvář, dokonce tuto rodinu vsadil Dante ve své Božské komedii do pekla, ale uvidíme, že to vůbec nevadí v tom slova smyslu, že skutečně Enrico Scroveni zvolil toho nejlepšího muže, aby vymaloval kapli a zároveň ještě objednal umělecká díla v dílně Giovanni Pisana, tedy skutečně kaple je takovým středověkým Gesamtkunstwerkem, patří skutečně k pokladnicím světového umění. Ta kaple to je takový ten italský typ úzké soukromé kaple, kdy vlastně se sedí na stranách, má to velice úzký presbytář, v tom presbytáři je náhrobek Enrica Scroveniho a ty malby, které tam jsou, tak představují celé dějiny spásy.
Samozřejmě jde o fresko, na stropě jsou proroci, církevní otcové, evangelisté, je tam poslední z proroků Jan Křtitel, vyskytuje se tam Kristus, je tam Panna Maria, tedy je to skutečně jaksi takové završení, ta nebe je modré. Malby v kapli jsou budovány v podstatě ve čtyřech pásech. Ten spodní pás, to je taková grisajová malba s tématy cností a neřestí. A pak následuje, a musíme to číst ze zhora, nejprve cyklus ze života Panny Marie, počínaje tedy životem Jáchyma a Anny, toto je inspirováno apokryfními texty, že jako byl pseudo Jakub, pseudo Matouš, pokračujeme dále přes Kristovo utrpení, veřejnou činnost, je, a končí to sesláním Ducha Svatého, tedy založením církve. No a to je tedy ten první příchod. A na západní stěně se pak nachází poslední soud, také od Jota. Bohužel v tom presbytáři úzkém, tam jsou malby z života Panny Marie, to si ještě ukážeme, to již je nějaký následovník Jotův, malíř ne úplně nekvalitní, ale v konfrontaci s tím Jotem prostě nedopadne dobře, jednak v tom jeho díle dochází k takovému zdrobnění forem. Je vidět, že z Jota vychází, ale Jota to prostě není, postrádá to právě tu Jotovu monumentalitu, smysl pro prostorové i psychologické hodnoty, hodnoty jednajících postav. Ta kaple, tak jak ji tady vidíme, to je pohled právě do presbytáře, že tady jsou takové loďie, které jsou iluzivní. Samozřejmě, protože je to vstup do tajemství, tak zde máme zvěstování a my vlastně a na vítězném oblouku pak jsou andělé a je tam sazená taková ikona Krista. Takže je to opravdu záležitost velice zajímavá. Tady to je pohled zpět na tu západní stěnu s tím posledním soudem. Ještě jednou, tady je ten pás s těmi grisejovými malbami, mariánský cyklus, christologický cyklus a končí to tedy oslavením Krista a jeho druhým příchodem. Tady zdůraznil jsem ty plastické hodnoty, ta východiska, takže tady jenom rychleji smysl pro iluzi, tu pásku, která jde přes ten kruh, který vymezuje prostor pro malíře. Tady dokonce je vidět, že to je opravdu okno, protože ta páska je přehnutá přesto. Ta iluze je tady dokonalá. Počněme si také tu snahu zobrazit tu ruku v prostoru, že to je něco, co opravdu je progresivní, také tady zdůrazňuji, hledáme-li pak nějaké východisko pro Jota, pro mistra Teodorika, tak je to právě, jak se domnívám, v díle Jotově. Tady vidíme opět tu snahu po iluzi, vidíme ty široké tváře, otevřené oči, že naturalisticky pojaté ruce, postava vyplňuje to obrazové pole. To samé platí o té Madoně. Tady dochází k takovému zličtění toho tématu. Pečina hovoří o humanizaci, že pro, tedy krása pak o protorenesanci. Tak, to jsme zprobírali minule a dostali jsme se vlastně k tomuto tématu, to jsme na tom vítězném oblouku, kde se podívejme na ten andělský chór. To nejsou oni andělé na Důčově Malé stě nebo jinde. Ty anděle jsou zobrazeni v prostoru, v dialogu. Tam zvláště ta krásná skupina, ty dva andělé, jakoby se vznášejí, nadnášejí Krista. A tady je ta zvláštnost, že k
Kristus tady je v podobě ikony, která je tam vsazena, obrazu na dřevěné desce, která je poškozená samozřejmě. A všimněme si té ornamentiky. To je taková ta kosmateskní ornamentika, typická právě třeba i pro Florencii, odvozovaná ze San Miniato nad Florencií. Hovořil jsem o tom zvěstování jako vstupu, že vidíme, jak je tady dosaženo krásně té iluze tím otevřením té opony, že a těch loďí, té architektury, jako by opravdu tady byla snaha o to zobrazení prostoru v té loďí. Panna Maria je tady líčena nikoliv jako mladá dívka, ale jako téměř zralá žena, opět zasazená je to do prostředí toho jejího domu v Nazaretu. To je moc krásné zobrazení setkání Alžběty a Panny Marie, takové velice lidsky vroucí, že jak tedy ta starší Alžběta má velkou úctu k Panně Marii, která nosí tedy Boha, že je to tedy takzvané navštívení. Jaký rozdíl mezi tím symbolickým zobrazením v našem prostředí s těmi inkorporacemi, že právě ten lidský moment je tady velice, velice důležitý. No a zapamatujme si prosím i toto samotné narození Krista, které je zasazeno do takového přístřešku. Povšimněte si, že ti pastýři, hovořil jsem o tom uzavření té kompozice, o té autonomii a vstupu do té kompozice, to je ten spící Josef, který tady je, nebo meditující Josef, a také zajímavé zobrazení toho vola a oslíka, který jsou před těmi jeslemi. Je tam také velice krásně zobrazená ta pomoc té jedné z porodních bab a říkám, abychom si to zapamatovali také proto, protože je jasné, že mistr vyšebrodského oltáře pak vychází z tohohle toho džotovského schématu. Co je typické pro džota? To jsou ti letící andělé, ty andělé nad tou stříškou, které jsou zobrazeni v prostoru. Italové tomu říkají skurco, je tam taková krásná výtvarná zkratka, že a ty andělé tomu dodávají dojem, takový dojem etéričnosti celé té situace. Toto také, to je scéna velice závažná. Simeon bere do ruky Krista a ten takové jako lidské charakteru chce k matce, že? K paně Marii. A on pak pronáší tedy ta slova mé oči viděli spásu. To dotvrzuje Anna, prorokyně, že? A velice krásně tomu dodává na ten anděl, který má takový jaksi archaizující úsměv. Útěk do Egypta se stylizovanou krajinou, opět s andělem, který svatou rodinu vede, je tam zdůrazněna ta postava Panny Marie na oslíku. Tady vlastně vidíme takové lidské drama. Herodes nechá zavraždit nevinátka, že tady vidíme opravdu jako to vzrušení a pláč těch žen, že kterým jsou odebírána ta nemluvňata, také jaksi to jednání těch některých postav je takové individualizované. Zajímavé je toto zobrazení Krista disputujícího s mudrci v židovském chrámu. Rodiče ho právě nalezli, že tady je ten moment, je tam i takový jako jistý dialog mezi těmi postavami a pěkné je to zasazení do toho prostoru, toho chrámu s apsidou vlastně a loděmi, jako by to bylo zasazeno do křesťanského kostela. Zajímavý je tam i ten barevný rytmus, dosažený těmi různými barvami těch plášťů. Velice zajímavá
je tato scéna svatby v Káni Galilejské. Zásadní tedy, zásadní věc, kdy ženich prostě nenakoupil dostatek vína, všecko se vypilo a Panna Maria přišla tedy ke Kristu, aby ho poprosila, aby učinil zázrak. Kristus se do toho moc nechtělo, přesto tedy proměnil vodu ve víno a to víno prý bylo výborné. Tady ještě takový zajímavý lidský motiv, to je ten opravdu piják, který zřejmě to víno všecko vypil. Tady je i krásný dialog zřejmě té nevěsty, nebo tedy spíš možná nevěsta je toto, dialog Krista s touto ženou. Tou není Panna Maria, Panu Marii vidíme zde označenou svatozáří. Velice zajímavé je toto zobrazení vzkříšení Lazara. Vidíme tam Krista, vidíme tam umrlého Lazara, opravdu velice bledého. A počněte si také jedné věci, že skutečně tam jsou pak ženy, které si zakrývají tváře. Tady to má i svoji logiku, protože prostě Lazarovo tělo již bylo v rozkladu a přes toho Kristus křísil a máme tady zase krásné zobrazení, krásné vedení, to žehnání. Důležitá je tady ta postava, která dramatizuje celý ten děj. Tak. Vjezd Krista do Jeruzaléma, že klasický se Zachém s těmi dětmi na stromě, na tom osádku, který je velice, velice realistické. Tato scéna jistě byla populární, protože často byla inscenována, že zvláště v německých zemích, dodnes je to zvykem třeba v Rakousku, že se používá takzvaný palm ézel, Kristus na oslátku, který vyjíždí prostě do bran Jeruzaléma na květnou neděli. Proto je to taky někdy nazýváno tedy neděle palmáre, nebo tedy květná neděle. A ten oslík se nazývá palm ézel, který bývá na kolečkách. No a pak Kristus jde tedy do chrámu a tam vidíme opět takovou krásnou stavbu s různými zvířaty, poukaz prostě na pohanský chrám a v tom předvoří se prodávaly obětiny a Kristus vyhání kupce z chrámu, doprovázen apoštoly a tady vlastně vidíme velekněží, tedy, nebo členy rady, jak se jim to tedy moc nelíbí, tenhle ten Kristův čin. Tady pak je ten moment Jidášovi zrady, že, který bere těch 30 stříbrných a je tam ďábel, který už ho má ve svých tenatech. Pozoruhodnou scénou, a známe toto řešení poslední večeře třeba i od bratří Lorenzettiů, současníků vlastně, nebo oni jsou trošku mladší než to řešení prostoru poslední večeře. Vidíme, že jaksi skutečně jakoby šlo o profání jídelnu. Je tady dosaženo zvláštní iluze, protože žádný z těch apoštolů nekomunikuje s divákem. Ten děj je autonomní, oni dokonce jsou zobrazeni, jsou čelem tedy k tomu stolu. Tu iluzivnost celé té situace dotvrzuje ještě tenhle ten pilířek, který tvoří prostor toho. Zase si to prosím zapamatujme, protože s takovým podobným řešením se třeba setkáváme u nás u smrti Panny Marie z Košátek a ještě, tedy to je malba z doby kolem roku 1340 a znovu zdůrazňuji, česká malba od roku 1320, 1330,
je pod silným vlivem Itálie, fragment roudnického polyptychu, až vlastně do Teodorika, až do 60. let, nebo do 70. let 14. století. Tak. Zase taková profání scéna krásná, Kristus míje nohy apoštolům, že míje nohu zrovna Petrovi, a tady je nádherný motiv, jak si ten apoštol zavazuje opánky, nádherně komponovaná figura v prostoru, že opravdu to je věc velice, velice pozoruhodná. Didáš, tady vidíme už i tu určitou symboliku barvy. Sice je to ještě není noční scéna, ale už jsou tam ty ohně, Didáš ve žlutém, a žlutá je taková barva zrady, to je Jidášův polibek, že, a vidíme tady to prudké gesto toho člena rady, který ukazuje, ano, to je Ježíš. A tady také ta postava, že podivná, která je jakoby odvrácená, tajemná, uzavírá celý ten dramatický děj Kristova zatčení. Kristus před Kajfášem, že a Kristus před Pilátem, který ho dává bičovat. Opravdu ten Pilát tam vystupuje, má tak účes Římana, že, a zajímavý je to zobrazení toho černocha, který má opravdu nigerské rysy. V Itálii prostě měli černochy, tam žili, fungovali většinou jako sluhové, v Benátkách bylo to velice časté, a tady je tedy jeden z těch, tak je také zobrazen. Nesmírně zajímavé je toto Giottovo ukřižování. Jednak tím, že poprvé se tady objevuje pod křížem Máří Magdaléna, zase prosím, tady vidíme dvě skupiny. Je tady ta skupina Marie, Jana a možná Marie Kleofášově, Máří Magdaléna. Objevuje se tady ta lebka pod křížem a vlastně tato část vůbec nekomunikuje s tou částí po pravici Kristově. Je tady zdůrazněna ten spor o to roucho, je, a objevuje se tady kopíník, tedy Longinos, jo, a Kristus už má probodený bok, má hlavu nakloněnou k pravému rameni, a podívejme se na ty anděly, jak prožívají to Kristovo utrpení. Ten, podobně jako ten Kajfáš, tak si ten anděl roztrhává jakoby v žalosti oděv, a andělé tady zachytávají do těch liturgických nádob Kristovu krev, zdůrazně ten eucharistický motiv, ta bolest Marína, která je pohroužena do sebe. A zase to téma Máří Magdalény se stalo v Čechách velice, velice aktivním, protože použije ho mistr Vyšebrodského oltáře, použije ho malíř, který maluje to známé ukřižování Krista na stromu života na fambitu kláštera Augustinianu kanovníku v Roudnici nad Labem. Objevuje se na Kaufmanově ukřižování, ale je zajímavé, že tenhle ten giottovský motiv Máří Magdalény nepoužijí třeba rakouští malíři nebo malíři působící v rakouských zemích, není ani na malém, ani na velkém pašijovém oltáři z Klosterneuburku. Tady je krásná ukázka té stěny, jak je to komponováno. Nahoře vidíme tu svatbu v Káni Galilejské a dole pak je následná scéna, tedy po ukřižování, oplakávání Krista, kdy opravdu ty ženy prožívají bolest, včetně Jana. Já jsem hovořil o té psychologizaci té situace a tady je třeba říci, že tady vidíme pak ještě témata, která doplňují, tady je třeba lvice křísící mláďata, což je předobraz
zmrtvých stání Krista. Vidíme tam stvoření Adama. Zase jsou tam určité předobrazy z Nového a Starého zákona. Tady vidíme tu roli těch andělů, že tu individualizující roli těch andělů. Tohle to v Čechách neznáme, to v českém prostředí není použito, tenhle ten typ anděla, v rakouském malířství ano, tam tenhle ten zase džotovský motiv je velice krásně prezentován. Podívejme se zas na to zobrazení prostoru zde. Vidíme tady ty dvě postavy, tahle ta je nádherná, to je prostě zkratka v prostoru, že v centru je Panna Maria se synem, že okolo jsou další ženy a podívejme se, to prožívání Janovo, ten vlastně tomu svěřil Kristus svoji matku, že a v pozadí jsou apoštolové. Toto je propojení dvou motivů. Jednak tady vidíme spící vojáky, vidíme tady dvojici andělů, ne jednoho, což je v evangelích o dvojích andělích také zmínka. A vidíme tady scénu nolime tangere, kdy první, komu se zjeví Kristus po zmrtvých stání, je právě svatá Máří Magdaléna. Zajímavé je, že on má tedy ten vítězný praporec a ukazuje, má tu ránu, že a není tady jako zahradník, tak jak se zobrazoval později a jak to naznačuje slovy písma. Badatelé domnívají, že toto není úplně celé dílo Giotovo, zejména ty postavy, které jsou zobrazeny zde, ale to ten Kristus stoupá na nebesa za přítomnosti Panny Marie a apoštolů. Vidíme, že Panna Maria stárne. Je tady zobrazena, jaksi už jako starší žena, utrpením, a tady se zdá, že mohli být i nějakcí pomocníci, ale na straně druhé ty andělé a ty bytosti, tedy, které doprovázejí ti, kteří předešli k jaksi Krista, patriarchové, tak to by tedy fungovalo, protože Kristus že sestoupil ještě do předpeklí. No a končí to vlastně opět scénou podobnou, jakou jsme viděli, podobně komponovanou, jako jsme viděli v případě poslední večeře, a to touto nádhernou scénou seslání Ducha Svatého, které tedy se děje za přítomnosti apoštolů. Nikterak tady není zvýrazněna Panna Maria, a sestupují tam tedy ty plameny, apoštoly, ale podívejme se opět na to zobrazení. Žádná z postav opět nekomunikuje s divákem výrazně, ale naopak, jak si je to uzavřeno do toho prostoru té budovy. No a tady jsou, to je ono geniální zobrazení té loďie, která je na tom vítězném oblouku s takovým zvláštním svícnem. A ta loďie i na druhé straně. To je vlastně iluzivní zobrazení prostoru. Zapamatujme si to zase, podobné pak nacházíme třeba i na Karlštejně, v tom schodištním cyklu, tam jsou také zobrazeny takové iluzivní prvky. No a to je ta spodní řada, kde jsou zobrazeny cnosti a neřesti, právě prostřednictvím Anne Grisaille jsou doprovázeny i moralizujícími přípisy. Tady to je cnost, to je fides, že víra. To je justícia, spravedlnost. A toto je ten hněv, ira,
že tedy si ta žena roztrhává opět v hněvu šat. No a tady nás zajímá poslední soud, že který je komponován s Kristem. Všimněme si, tam, jak tam rozhrnují ty andělé to firmamentum, schrnují ty mraky, že jako oponu, která se roztrhla. Tady pak vidíme chóry andělské, tady Giotto zobrazil tedy tu izokefalii. Kristus je nadnášen ve slávě, že je přinášen kříž, tedy spásy anděli. A tady pak jsou vykoupení na té straně vykoupených. Díky tomu daru je také Enrico Scrovegni zobrazený tedy s tou kaplí a tady pak je peklo. Tady je detail, že ten model kaple odpovídá, že Enrico Scrovegni tu kapli věnuje samotnému Bohu. Možná, že tam je také duchovní, který sloužil, podívejte se na to pojetí draperie, jak je to mistrovsky zvládnuté a přichází mu vstříc Panna Maria, která je tou prostřednicí k Bohu. Tady pak jsou hříchy pekla, ne? Opět jsou tam všechny society, včetně mnichů, prelátů, ale také králů. No a z kaple pochází tenhle ten nádherný krucifix od Giotta. To je opět ten deskový typ toho krucifixu, který známe už od 12. století v Itálii. Ukazovali jsme si tady Giunto da Pisano minule, Berlinghieriho, že nádherný obrovský kříž byl od Cimabueho v Santa Croce. Giotto má pak takový nádherný kříž veliký ještě v Santa Maria Novella a jeho žák pak v Oggi Santi ve Florencii. Ten kříž je oboustranný, že? Protože byl na té přepážce. A tady se již dostáváme do toho presbytáře. Tady sami vidíte, že opravdu to je ten následovník Giottův. Jednak to opravdu rozbíjí ty kompozice v příliš vlastně mnoha figurálních. Giotto se soustředí na pár postav. To je tedy smrt Panny Marie, na nebevzetí a korunování Panny Marie. Tedy vidíme tam také, že ten malíř si pomohl opravdu zase tou izokefalí. Je tady jistě giottovská inspirace, leč je to malíř, který zdaleka nedosahuje té giottovy kvality. To je vidět i vlastně zde, protože tady je zobrazena smrt Bohorodičky, že její rozloučení a tak dále. Tak. No a hovořil jsem o i sochařských dílech. Vidíte, že to je dokonce signované. To je od tedy mistra tedy Giovanni Pisana. Stejně jako tito andělé. Je to nesmírná vlastně kvalita. Od Giovanniho, od Nicoli Pisana. Anděle jsou také od Nicoli Pisana. Tak. A toto je onen náhrobek, že Enrica Scroveniho, který tu kapli nechal vystavět a vyzdobit Giottem. Ten náhrobek má dvě části, tam ještě ta ležící postava toho zemřelého. Takže prosím, tím bychom skončili to povídání o výzdobě kaple Scroveniu a
půjdeme vlastně dále. Giotto pracuje pak dále ještě ve Florencii, v Ravenně, Neapoli a také v Římě, kde kolem roku 1310 vytváří mozaiku v chrámu svatého Petra. Řada jeho obrazů deskových je ve Florencii, třeba Polyptych z Badie nebo trůnící Madonna z Oggi Santi, dnes tedy v Uficích, zesnutí bohorodičky, zase pocházející z Oggi Santi, dnes tedy v Berlíně. No a připojíme si ještě výzdobu kaple Perucciu ve Florencii, tedy můžeme si to i ukázat, která se dochovala fragmentárně, ale jsou to díla nesmírné kvality. Já už jsem minule vlastně zdůraznil to, že právě jednotlivé rodiny si zakupovaly kaple v kostelích žebravých řádů. Ukazoval jsem na ty půdorysy, jak to vlastně vypadalo. A také jsem říkal, že jakoby soutěžili, kdo si najme toho nejlepšího umělce. A ta rodina Perucci patřila skutečně k těm velice bohatým. Samozřejmě podnikali vesměs v látkách nebo bankovnictví. A tady jsem možná zapomněl říct, že těsně poté dochází také k určitému krachům bank, kdy půjčí florenští bankéři anglickému králi na válku proti Francouzům. Říkají si žádné riziko, protože Angličané většinou vyhrávají, ale zrovna prohrajou a dojde k jednomu z nejstarších krachů, vlastně bank. Z těch florenských maleb, abych na nic nezapomněl, si připomeňme ještě kapli rodiny Bardi právě v Santa Croce, tedy jsou tam znázorněny scény ze života svatého Františka. A tady já se podívám, jestli to tam budu mít. Tady opět vidíme takovou grisejovou malbu, nesmírně živou jednoho z těch františkánů ze života svatého Františka. Je tam nádherná svatá Klára, sestra svatého Františka a postavy. Opět ty postavy těch velice, řekněme, takových přísných měšťanů. A to je ze smrti svatého Františka, jeden z těch mnichů. A zase taková zobrazení psychologického děje. A toto považuji za tenhle ten detail. To je ještě dotaženější ta scéna, kterou jsme viděli v Assisi. To je otec svatého Františka, kterému, když bylo oznámeno, že syn chce vstoupit do řádu, že odhodil šaty, tak se na něj velice zlobil. Vidíme to v tom výrazu té tváře a vidíme to i v tom, jak se ho snaží držet ty ostatní. Zase si připomeňme tu psychologizaci děje, o ní jsem tady následně mluvil. Tak. Takže prosím, to by bylo Giottovi a my se ještě podíváme do Sieny a pak také do našeho prostředí. Tady si ještě připojíme právě Santa Croce, že a ty půdorysy s těmi kaplemi. Tady právě byla tam těch Bardiů a Perucciů ve Florencii, když jsme si ukazovali Giotta. To je přesně tyhle ty dvě kaple, to byly. Ještě si připomeňme Maestu od Duča s tou izokefalií, ale zapamatujme si i ty polopostavy nahoře, protože budeme mluvit pak o fragmentu roudnického polyptychu, o nejstarší deskové malbě v Čechách a právě z toho typu vychází.
A velice progresivní je ta druhá strana Dučovy majesty s těmi motivy, zejména kde jsou zobrazeny figury v prostoru. Tady vidíme Pilátův dům, kde je zobrazeno patro, který spojuje schodiště. To je to nové vlastně pojetí prostoru, s kterým se setkáváme, a přecházíme vlastně k těm některým velkým madonám, které jsou fufiči, které mají až 3 metry, které jsou z takových těch velkých prostor, jako bylo Santa Croce, Santa Maria Novella, či Oggi Santi. Ale ještě tady vidíme tu chryzografii, vidíme tady ještě trošku ten byzantizující způsob, a stihněme si sem tuto Madonu, protože to je Ambrogio Lorenzetti, to je o 30 let později, kde vidíme najednou opravdu to zličtění té formy, tu humanizaci, jak o tom mluví profesor Pešina, že to veliké dítě, to téma tedy té galaktrotrofúzy, Panny Marie kojící dítě, tady opravdu můžeme hovořit o protorenesanci, tak jak to používá Josef Krása. Tady vidíme, že pokud je to oficiální, tak jako Sieně na radnici, tahle ta majesta znamená to, že jsou to svědci, kteří byli patroni různých městských korporací, že cechů právě v Sieně, takže a Panna Maria byla ochránkyní, to je v toho velkého sálu radnice. Já už jsem minule řekl, že protože prostředí těch italských měst nebylo aristokratické, tak nejvýstavnější budovou byl vedle kostela byla radnice, a italská města soutěžila, kdo bude mít vlastně vyšší věž toho kostela, a radnice prostě byla výrazem té městské reprezentace, a o Síně to patří zvlášť, protože tam se nachází dvě takové veliké scény, které zase otevírají nový pohled, naprosto realistický pohled. To je z toho slavného náměstí sienského. V pozadí máme kopuli sienského domu, tady vpravo je dneska palác Piccolominiu, že? A vidíme tady třeba, jak se staví město, jak skutečně ten hospodářský rozkvět, tady prodávají ponožky, hned vedle je škola, že tedy, která byla naprostou součástí měst, protože tam bylo třeba vychovávat lidi, kteří byli znalí septem artes liberales, a občané, protože tedy zbohatli, tak se radují, a má to, úžasné jsou tady ty detaily s těmi tyčemi, na kterých se sušilo prádlo i látky, takže máme tady opravdu velice jaksi realistický pohled na město a městskou kulturu italských měst. Tady prostě neplatí ten model, který třeba razil profesor Robert Zucale, to, že existuje prostě to dvorské umění, to umění spojené s aristokrací, spojené s králem, císařem. Minule už jsem ukazoval, že to největší dílo italského středověku je kapela Scroveni, který prostě objednal lichvář, který skončil, kterého Dante přesadil do pekla. Takže jak si neplatí tady to, ten model donátorských dějin umění, tak jak ho postulovali někteří třeba němečtí badatelé, pro Itálii to nefunguje. Velice pěkné je to zobrazení krajiny. Podívejme se, to je opravdu krajina Toskány. To je součástí tedy toho cyklu, kdy tady vidíme zemědělské práce. Tohle to prosím předchází tomu velkému, těm velkým celkům s těmi zemědělskými prácemi, které známe třeba z Přebohatých hodinek ve vody z Berry, nebo z Orlí věže v Trentu, jenže to je o 100 let později. Tedy opravdu alegorie dobré vlády s obdělávanou kulturní krajinou. Součástí té radnice je také oslava významných kondotierů, kteří bojovali pro, tady to dokonce je přesně datováno, to je Simone Martini, Guido Riccio da Fogliano od 1328, to je vojenský vůdce, velitel, že oslavy
stejně tak oslavovala i Florencie své. Tak a přicházíme prosím také do Čech. Do Čech 13. století. To je období vlády posledních Přemyslovců. Připojíme si tady literaturu. Jiří Kutan jako editor Umění doby posledních Přemyslovců z roku 1982. To je úplně základní publikace. Je to vlastně katalog, z který nám ukazuje fundace Přemyslovců nejen v Čechách, ale třeba také ve Slezsku, také v oblasti rakouských zemí, tedy má to širší dopad. Další takovou prací právě týkající se těch fundací Přemysla Otakara II. V Rakousku je kniha Jiřího Kutana Zakladatelské dílo Přemysla Otakara II. V Rakousku a ve Štýrsku z roku 1993 a poslední publikace Jiřího Kutana a kolektivu Dílo knížata králu věnovaná vlastně fundacím Přemyslovců v širší střední Evropě. No a také se tady zaměřím právě na reflexi 13. století v prostředí severozápadních Čech a tady docela zásadní roli právě hraje rod Hrabišiců a připomněl bych publikaci pana docenta, vynikající publikaci pana docenta Tomáše Velimského Hrabišicové, Hrabišici z roku 2002. Té literatury je samozřejmě více. Doporučil bych ještě dějiny českého výtvarného umění. Podívejme se na některá významná data, významné osobnosti, které o nich tady budeme hovořit. Především tedy Přemysl Otakar první, který se narodil 1167, byl synem Vladislava Judity, tedy toho velice úspěšného knížete a krále, který vedl dobrý dialog s Fridrichem Barbarózou, že Fridricha Barbarózu jsme si přijmenovali s výstavbou Chebu a chebské falce. Manželka Adléta Míšenská a Konstancie a významné děti. Dagmar Dánská, svatá Aneška Česká, ctihodná Anna Lehnická, to je to příbuzenstvo pak se svatou Hedvikou Slezskou, že vlastně to je to století svatých žen Anešky, Hedviky, Alžběty, že které zakládají špitály a je to takový zvláštní fenomén. Synem Přemysla Otakara, vlastně bratrem Anešky České, byl král Václav I. 1205 až 1253. Oba dva pak vlastně zakládají Anešský klášter v Praze. To je takový ten vstup toho gotického umění do prostředí Čech. Václav I., manželka Kunhuta Štaufská, že to spříznění se Štaufy, a následně tedy jeho syn, král železný a zlatý, Přemysl Otakar II., a tedy jeho manželka Markéta Babenberská, že to spojení s babenberským rodem jsou dědičkou. Tragické střetnutí z Habsburky, že a jeho smrt na Moravském poli, ale za jeho vlády obrovský rozmach českého království, že do Rakouska a dolů vlastně až tedy k moři. Jeho syn, který si bere vlastně dceru vítěze, takový paradox, Gutu Habsburskou, kterému ovšem osud nedopřál dlouhého života, ale uvidíme například krásný zbraslavský klášter, který založil, je s ním spojena, jeho děti, Eliška Přemyslovna, Anna Přemyslovna, Markéta Přemyslovna, že tedy Eliška Přemyslovna, která pak si vezme za manžela Jana Lucemburského a poslední tedy mužská nož Václav III., manželka Viola Těšínská. Takže to jsou
ony osobnosti, o níž tady budeme hovořit. Již jsem naznačil, že do těch italských měst vstupují žebravé řády. Velká města mají téměř vždy dva kláštery. Na jedné straně jsou to minorité a klarisky, na straně druhé dominikáni, případně ještě karmelitáni, jak to známe v případě Florencie. Zejména tedy františkáni jsou velice žádáni minorité, že klarisky, protože zase zakládají špitály, to je docela důležité. V Čechách ještě pozoruhodné to, že ten řád minoritů, z toho řádu minoritů pak se jedno bratrstvo, že bratrstvo a nový český řád křížovníků s červenou hvězdou, u jehož založení stojí právě svatá Anežka Česká, vznešená dcera rodu Přemyslovců, ale a na druhé straně žena nesmírně vzdělaná, žena, která měla i smysl pro politickou realitu, která vlastně předvídala smrt Přemysla Otakara II. Nesmířila se s osudem jeho těla, tedy žádala, aby to jeho tělo bylo vydáno k řádnému pohřbení, tedy opravdu významná postava rodu. No a tím jedním z nejvýznamnějších počinů bylo za vlády právě Přemysla Otakara I. za vlády tedy Václava I. bylo založení kláštera klarisek a minoritů na Františku. Tady vidíme, to byl dvojklášter minoritů a klarisek. Tady vidíme velice zajímavý pohled, historický snímek, kostel svatého Františka, kostel svatého Salvátora, že tady je ten starší kostel s tím ambitem, který sloužil klariskám, a pak tedy to, ten prostor, který sloužil minoritům, že tam v té lodi byla veliká empora, ze které právě sledovali klarisky bohoslužbu. Tady to dobře vidíme, ještě jednou kostel svatého Františka s tou emporou řeholnic, kostel svatého Salvátora, tady pak byla pohřbena vlastně Anežka Česká, že ambit minoritů. Ukázka toho raně gotického stylu. Začíná se uplatňovat křížová klenba. Jsou to ty vlastně přípory, které v takovém vertikálním rytmu člení tu stěnu, že ta žebra ještě mohutná, z lavic vybíhají ještě takzvané náběžníkové štítky, to je charakteristické pro to období rané gotiky, pohybujeme se kolem roku 1240. Tady jednou kostel svatého Františka. Tak. No a vzácně se setkáváme s figurální plastikou. Toto je hlavice kostela svatého Salvátora se zobrazením českých královen a králů, že tedy poukaz na to, že tento kostel byl určen jako mauzoleum Přemyslovců. Tady je detail, byl tam pohřben pak Václav I. No a u téhleté konzoly, která jejíž originál je dneska v lapidáriu Národního muzea, se zvažuje, že by to mohlo být i sakrální identifikační portrét svaté Anežky České. Tady je pohled do toho ambitu, že do těch prostor kapitulní síně nebo refektáře. Tak. No a samozřejmě už ve 12. století k nám přichází cisterciáci. Sedlec, Plasy, ale také tady uslyšíme o Oseku. Už jsem tady zdůraznil, že cisterciácký klášter, cisterciáci, to je reforma benediktínů. Mají takovou zvláštnost, cisterciácké kláštery v tom počátku, a zdůrazňuje to svatý Bernard, takzvané té apologii
San Guglielmi, tedy kdy říká, že ten prostor by neměl mít zdobené hlavice, neměla by tam být přehnaná výzdoba, nesrozumitelné náměty. A prototyp kostely cisterciáku v té počáteční fázi jsou nezdobné. Hraje tam roli světlo a stín, maximálně socha Panny Marie. Byly odmítány nákladné portály, nesmělo se pohřbívat v kryptách, v transeptu býval většinou takzvaná branka mrtvých. Nesměli mít nákladné oltáře, nákladné vitraje. Uvidíme ale, že o 100 let později, a zvláště v Čechách je všecko jinak, vitraje z oseka, nákladný oltář ve Vyšším Brodě, pohřebiště na Zbraslavi a snad nejnádhernější portál cisterciáckého kláštera vůbec před klášteří u Tišnova. Takže vidíme zde toto. Tento ideální schéma cisterciáckého kláštera je takové, že tam, kde byli cisterciáci, tak byli, a byla tam obec, tak tam byl ještě jeden laický kostel. Ten klášter byl rozdělen ve dvě části. A také klášterní kostel na polovinu, kdy v presbytáři byly chóroví mniši a zatím byli takzvaní frátri konverzi, tedy konverši. Frátri konverzi pracovali, chóroví mniši se měli za povinnost chórovou modlitbu a práci v omezené míře a každá z těch skupin měla svůj dormitář a svůj refektář. A tady je ještě taková zvláštnost těch cisterciáckých klášterů a to je takzvaná studniční kaple. Tedy to je jenom tak na ad informandum podoba cisterciáckého kláštera. No a přicházíme k tomu, asi nejvýznamnějšímu klášteru z té doby Přemysla Otakara I. A to je klášter v předklášteří u Tišnova, který zakládá manželka Přemysla Otakara I. Konstancie Uherská. Vidíme tam krásné rozetové okno, to, co jsme znali, jde o bazilikální půdorys, ale je nádherný ten portál, který měl původně předsíň a je dochován tympanon se zobrazením donátorky a také Přemysla Otakara, ještě se na to zaměříme, postavy 12 apoštolů, bohužel ty apoštolé mají renesanční hlavy a také dvojice lvů, téma, které se objevuje v Itálii, ale také v německých zemích, jakoby takový ochranný princip toho portálu. Tady vidíme, je tam využito dokonce barevnosti kamene, že ty archivolty portálu jsou zdobeny naturalistickou výzdobou. Máme tady, na tom tympanonu dominuje tam Kristus mandorle. Tady si ukážeme ještě detail a je obklopen čtyřmi evangelisty, symboly čtyřech evangelistů, ano, a je tady zobrazena Panna Maria a Jan Křtitel jako Désis a vidíme tady Přemysla Otakara I. společně s Konstancí Uherskou, jak přináší kostel, který věnují tedy Kristu, je to téma posledního soudu, takže to souvisí jistě se zárukou spásy pro oba manžely. A povšimněme si jedné věci, že postava Konstancie je větší než postava Přemysla Otakara I. Ona byla donátorkou, je sice zobrazená na té méně významové straně, ale větší postavu. Tady vidíme
detaily, to lépe vidět v té černovědé podobě, kde se tam vyskytuje velice stylizované, nedělal to jeden autor, prosím, tady jsou pak takové postavičky, které sklízí vinné hrozny, protože ten kostel je chápán také jako vinice páně, že, nebo zahrada nebeského Jeruzaléma. Tady jsou krásná zobrazení vinných hroznů, to listový můžeme zase odvodit z Francie, existuje taková krásná kniha od francouzského historika umění Jalavéra, La Flore Sculptée, která pojednává o dekoraci právě v Remeši, jak jsme na to upozorňoval. Tak. A ještě bych se zastavil dnes zde, v severních Čechách, klášter v Oseku, založený šlechticem Milhostem na konci 12. století, když tedy nejprve zkrachovala jeho snaha založit klášter v Mašťově, kam byli povoláni mniši z Valcasen, jenže právě Milhost je pak jaksi následně vyhnal a Zilím poskytl Slávek z Oseka a Hrabišicové, vnuk Slávek III. Hrabišice pokusil o založení pak filiace v Níškově. Důležitým datem byl rok 1260 pro tu historii oseckého kláštera, což byla bitva u Kresenbrunu, kdy Boreš z Rizenburka získal ostatky svatého Jana Křtitele, které daroval klášteru a byly v jeho držení. Po roce 1278 pak na určitý čas, tedy odešli mniši do Míšně, to bylo po těch událostech, po smrti Přemysla Otakara II., ale pak se naštěstí vrátili. Tady je pohled na ten velkolepý komplex kostela, který je sice v barokní podobě, ale v jádru je středověký. Středověký je i ten ambit, který je velice dobře dochován a takovou perlou je kapitulní síň, je sklenutá na dva pilíře zdobených listovými motivy, s takovými nosy typickými mohutnými žebry vycházející z náběžníkových štítků. Toto je náběžníkový štítek a pozorně je ten pulpit s beránkem a s tím uzlem. Ten se objevuje běžně v cisterském prostředí. To je vlastně, protože v kapitulní síni se čtou pravidla řádu. A to je ta povinnost, to je to svázání s řádem, to je ten uzel s Bohem, tedy smlouva uzavřená a verifikovaná tedy tím uzlem. Tady ještě detail, že pohled na ten nádherný pulpit, opět se pohybujeme kolem roku 1240, pohled do ambitu a na některá díla, která pochází z té doby, zejména to je ten beránek, Madonna Osecká je trošku mladší. Určitě to byla ta středověká Mater Domus. V Oseku byl také obraz ze 14. století, který se ztratil. Jiří Fajt se domnívá vzhledem k tomu naklonění té sochy, že byla inspirována tedy slonovinou. No a ještě bych připomněl Hrad Osek, Rizenburg, Hrabišici, vzpomínal jsem tady monografii pana docenta Velimského, doporučuji vám i ke studiu, tedy kdy ten hrad byl královského založení před 1250, král nechal vystavit první fázi hradu s obvodovodou, zástavbou, kastelánem byl tehdy Boreš z rodu Hrabišiců a od roku 1250 majitel Boreš z Rizenburka, kaple je pak mladší z doby kolem roku 1300. Tak, no a úplně na závěr si připomeňme ještě jedno místo tady v severních Čechách a jeden řád, a to je řád německých rytířů, původně panský dvorec od roku 1252, němečtí rytíři ho přebudovali na komendu a kostel byl dokončen nejpozději roku 1282.
81, tedy už za Václava II., ten Chomutovský kostel patří vůbec k nejvzácnějším příkladům gotické architektury u nás ve 13. století. Je to velice nedoceněno, že je to opravdu velice významná stavba, co je pozoruhodné již bez těch náběžníkových štítů. Tak. A tomu si povíme až příště z dalších významných cisterciáckých klášterů, kterým je Hradiště nad Jizerou. Děkuji vám dnes za pozornost.